Začneme něčím lehkým. Udělejte mi výborné lívanečky. Lívanečky? To zvládnu. Už jsem je v životě dělal tolikrát. Znám ten recept na spaměť. Začneš míchání mouky s mlékem. Pak do toho dáš vajíčka. A je to jednoduché. Saku, na co čekáš? Opakuj po mně. Jakže se to má dělat? Hlubokou misku mám. Zbývá do ní nasypat mouku. Čím víc, tím líp. Jo, s moukou to není tak snadný. Na řadě jsou vejce. S nimi musím být opatrnější. A nesmí zbomenout na mléko. Páni, babi, ty máš pěkný těsto. Ano, ano. A brzy z něj budou i lívanečky. To je paráda. Zatraceně, co jsem to udělal? Babi, to je všechno tvoje vina. Kvůli tobě jsem znepozornil a zapomněl jsem na mlíko. Ale to nevadí. Myslím, že až to promixu, tak to bude v pohodě. To asi stačí. Oj, ten mixer se sekl. Dělej! A kde jsou ty násady? Ach ne. Jak je mám dostat? Asi se v tom těstě už sedělo natrvalo. Jo, Zaku. Ty nejsi moc dobrý kuchař. Nejlepší lívanečky budu muset udělat sama. Stejně nemám žádné konkurenty. Jen se podívejte na tu krásu. Vidíte, jsem tam profesionál za ty roky. A ještě, že lívanečky se musí palit jemorovým sirupem. A taky na ně dám kousek másla, aby byly ještě lepší. Babiče lívance jsou dobrý, ale moc obyčejný. Proč neudělat barevné lívanečky? Tak budou o dost zajímavější. Nádhera. Těsto je hotové, můžeme dělat lívance. A také můžu dělat ve tvaru hlav známých postaviček. Budou tak krásně barevné, výborné a originální. To je nádhera. Taková krása z hlavy dlouho nezmizí. Otočila jsem ho, trochu osmažíme z druhé strany a dáme na talíř. Páni, všichni mají tak krásné lívance. Co bych měl udělat já? Jasně, proč dělat lívanečky z těsta? Vždyť je můžu koupit už hotové. Vidíte, z toastového chleba vykrojím kolečka pomocí skleničky. A aby chutnal ještě líp, spojím je všechny šlehačkou. Pomocí šlehačky všechna jídla chutnají dobře. Tak a je to. Věž lívanečku je hotová. A když je ještě hezky posypu, bude prát prostě perfektně. Nádhera. Kate, vybíre vítěze. Páni, takovou rozmanitost lívanečku jsem nečekala. Myslím, že začnu s těmi od Zaka. Doufám, že mi lívance nesklamou. To těsto je nějaký divný. Ale šlačka, posyp mi chutnají. Jo, hlavně ten posyp. No, jdeme dál. A co je tohle za modré podivíny? To jsou originální lívance. Ale jsou taky dobrý. Jo, fakt mi moc chutnají. Tentokrát se pro mě fakt snažila. No, zbývá poslední kandidát na vítěze. Babičko, nesklamně. To krásně vypadá. Jo, to je chuť mého dětství. Babi, ty víš lépe než dokoliv jiný, jak udělat vynikající lívanečky. Tohle kolo vyhráváš. Hurá! Nebuďte smutní, jednou budete mít štěstí i vy. Jste ready na druhé kolo? Tak Mika, udělejte horkou čokoládu. Máš to mít. Snadno. Zatímco se všichni povídají, já si jako to nejchytřejší pochutnám na Nutele. Zaku, styď se. Já tu Nutelu potřebuji, abych udělal pro Kate horkou čokoládu. Mám v plánu vyhrát i tohle kolo, víš? Na to smíchám Nutelu s mlékem. A pak tu směs dám na oheň. A musí se to stále míchat. Voní to opravdu lákavě.
To jo, ta vůně je úžasná. Jinak se bych taky začal něco dělat. Až to, že to mléko nechce otevřít. No tak dělej. Oj. No, teď jsem celý od mlíka. Tak to rozhodně musím vyhrát. Aby to oběti nebyl zbytečný. Jo, k tomu použiju oblíbené čokoládové sušenky. Vše chodí na téhle planetě. S nima prostě 100% vyhraju. Radši se dívejte sem a učte se. Horká čokoláda je minulostí. Dnes se čokoláda podává zvlášť, protože tak vypadá hezčí. A taky mnohem lépe chutná. Znám dokonalý způsob, jak podávat čokoládu. Stačí rozetřít v speciálních formách, aby měla tvar polokoulí, až stuhne. No a pak z toho budou koule. Do nich dám trochu kaká, aby ta čokoláda byla ještě lepší, a taky marshmallows. Tak, teď uděláme kouličku. Voila. A z vrchu je pokapu ještě polevou. Vypadá to nádherně, že jo? Tak, teďka už můžu do sklenice nalít horké mléko. A pak do něj stačí hodit jednu kouličku. A hnedka bude čokoládové. Moje vnučka nemá ráda takovýhle náblbě chytávky. Má ráda domácí kakao a horkou čokoládu. Já to mám taky rád. Zakuce to za smrad. Že na to hoří. Ojoj. Jestli teďka rychle nemnu tu potínku, tak se ukáže, že jsem neudělal vůbec nic. Páni. Netušil jsem, že sušenek dá udělat taková socha. Doufám, že to keď bude líbit. Tak. Zaku, co jsi to pro boha udělal? To opravdu nepadá jako kakao nebo horká čokoláda. No dobrá, ochutnám to. To je toho, je ten hrbada čokoládový sušenek. To k vítězství stačit nebude. Podíváme se, co pro mě udělal moje milovaná babička. Udělal domácí kakao. Mňam. A ještě se sušenkami Oreo. Tak ještě zbývá ochutnat, co udělá šéfka Tina. Tohle podání je fakt mnohem zajímavější než těch ostatních. A já už to asi chápu. Tuhle kolečku musím dát do mlíka. Ty, ona se rozpustila. A už tam marshmallows. To mlíko je fakt čokoládový. Ochutnám. Wow. Ta chuť je prostě báječná. Vítěz tohoto kola je jasný. Ty nosi to ty. To bylo jasné, když jsem jediná profesionálka. A teďka chci dort. Velký a dobrý. Dělat dorty umím docela dobře. Jednoduchý, já to rozdíl zvládnu. Ještě, že babička zná Kate vkus. Umím udělat přesně takový dort, jaký má Kate nejraději. A udělám ho to do srdíčka. Takže bude taky moc roztomilý. A ona bude vidět, jak moc jí mám ráda. Tak, mám to moc pěkný. Dorty potřebují hodně krému, aby drželi po sobě. A vůbec, čím více krému, tím líp bude ten dort chutnat. Takže musíte krém potřít každý milimetr dortu, aby zákazníkovi chutnal. Nebo spíš mé milované Kate. A teďka si vezmu špachtličku a ten krém hezky zarovnám. Hotovo. To je dobrota. A teď začínám zdobit dortík. Neexistuje lepší ozdoba dortu než čerstvé jahůdky. Odstřižete z nich přebytečné lístky a pak jahůdky dáte na dort. Díky nim bude dort elegantní a taky moc dobrý. No co, líbí se vám můj výtvor? Nic moc. Já vám teďka ukážu, jak se dělá lahodný a taky originální dort. Nejprve se rozdělíte dort na dva díly, pak je dáte na sebe a pak je vyřízete. Hotovo. Potom musíte bakovat po babičce. A ne na dlouho. Poté, co je každý milimetr dortu zakrytý krémem, je čas ho převrátit. Nádhera. Tak máme základ pro budoucí duhu. Teď už jen ozdobíme náležitými barvami. Jsem si jistá, že Kate duhový dort ještě neochutnala. A teď ten krém hezky uhladím tohle špachtličkou.
Super. A teď už jen dodělám trochu detailů. Důze uděláme obličejíček, aby byla ještě hezčí. A taky bude pěkně domluvat pár mráčků. Tak, moje mistrovské dílo je hotové. Proč se s ním tak obtěžovat? Je to dort? Stejně se s ní. Stačí, když na ní dáte spoustu krému. Ten přece malí všichni. Co? Babičina, ten dort je lepší než ten můj? Ale to hned napravím. Na to si musím rozpustit růžovou čokoládu. Snad to zvládnu rychle. Bingo, vynikající. Je fakt dobrá. Teď je ten správný čas polít tou čokoškou dort. Ale musí se to udělat pomocí speciální formy. A taky nesmí zapomenout na posyp. No co, koukejte, hustý, co? Teď uvidíte něco báječného. Tadam! To je krása, co? Jo, fakt to máš hezký. Jo, tentokrát se všichni hodně snažili. Ale začnu z toho krásné duhy. Ten dort je tak roztomilý. Je vynikající, ale jako by k tomu něco chybilo. Babi, doufám, že mi tvůj dort bude chutnat víc. Mňam, ale i tomu něco chybí. Zaku, možná aspoň ty si udělal dokonalý dort? Rozhodně vypadá dost obyčejně. Ale zad může klamat. Ty jo. Jo, je to dobrý, měla jsem pravdu. Takhle chutný dort už jsem dlouho nejedla. Zaku, gratuluji, tentokrát si vyhrál ty. Konečně, jo! Věděl jsem, že vyhraju. Hurá! Co pak teďka asi bude? První kolony každý z vás musí dělat dort. Dort, to je snadné. Musíte začít přípravu těsta na korpusy. Vezmeme si mouku, vejce, trochu cukru, mlíčko a čerstvě mačkanou citronovou šťávu. No jo, to je pravděpodobně jednoduše. Babičce je lehký opakovat. Au, to bolí, babičko, co děláš? Sleduj, kam cakáš s tou citronovou šťávou. Emo, omlouvám se, nevšimla jsem si. Vraťme se k budoucím korpusům. Směs je hotová. Bývají nalít do formy. To se musí dělat velmi opatrně. Tak. Ne, potom se nechci zabývat moukou. Radši udělám prokej dort na základě jiných dobrůtek. Pro začátek si vezmu pár ruliček žvíkačky Huba Buba. Samé ho dokážu rozválet. Takže mi s tím pomůžou těžký stroje. Skvěle poslouží asfaltovačka. Jo, to je ono. Děkuju, skvělá práce. A teď sklápeč plný gumových medvídků vysype všechny do pánve, aby se rozstavili. Hlavně nezapomenout míchat. Teď musím tu pánev opatrně vzít pomocí těch speciálních chňapek. A nalít rozpuštěné želé rovnou na žvíkačkovou placku. Ty barvy se krásně doplňují. A tak, druhá vrsta žvíkačky. Tak, polož to. Níž, níž. Teď ještě jednu vrstvu želé. A pak to zopakuju ještě několikrát. Nakonec to budu mít nádherný vícvrstvý dort. Teď je to hotové. Zdá se, že babička už to má upečené. No jistě, že ano. Můj dortový piškot je hotový. Teď z něj musím udělat dva. A náplní mého dortu bude lahovná šlehačka. Teď ji musím důkladně rozmazat po dortu. A poté zakrýt druhou částí. To je krása. Zaku, proč se mi tak díváš? Protože to nemáte krásné, ale hrozně nudné. Podívejte se radši na můj dort. Ozdobím ho kapkami jedlého barviva, abych ho mohl ještě více rozjasnit.
Jo jo, ale to ještě není to hlavní. Teď bude to nejzajímavější. S pomocí téhle speciální věcičky a jistě, že mého talentu, rozmažu barvu po celém dortu. Ach ano, to je to, co chápu jako krásu. Teď v tom dortu udělám díru, abych do něj mohl nasypat co nejvíce bonbonů Skittles. Ty každý miluje, takže určitě nebudou na škodu. Nečekaně bylo málo černých bonbonů, ale to nevadí, mám jich víc. Dívejte se všichni a závěďte. Takhle má vypadat opravdový dort. Docela zajímavé. Ale bonbony jsou škodlivé. Jahůcky to je úplně jiná věc. Zeleného vršku se sem dozbavíte brčkem a pak musíte prostě jahody rozpůlit. A potom jim ozdobit dortíček. Skvělé, že? Skvělé je tahle duha, kterou jsem se rozhodl dát na svůj skvělý dort. Zajímavý. Já si přidám ještě lísky čerstvé máty a plátek citrónu. Ano, to je to pravé. Stejně jsem lepší. Na to bych se hádala. Proč se tak handrkují? Nechápu. No dobrá, já si taky ozdobím svůj dort. I když zbyly jenom žvíkačky, takže to bude stačit. Hej, nehádejte se už, prosím vás. Ať rozhodne Kate. Wow, to je tak krásný. Ani nevím, kde začít. Ať bude první babičin dort. Je tak jemný. A kyselý. Co to je, citron? Babičko, proč se to dalo tak citronu? To se nedá jíst. Teď ochutnám tuhle nádheru od šéfa. Páni, v tom dotu je celá hromada bonbonů Skittles. Super. Jo, chuť je prostě neskutečná. Mňam. Páni, a co je tohle za růžový dort? Je to jako dort Barbie. Emo, to se fakt udělá dort ze žíkačky? Ještě nikdy jsem něco takového neviděla. Wow. A jak se to všechno táhne? Skvělý. Ani jsem nečekala, že to bude tak dobrý. A víte, co na tom dortu ještě super? To, že si můžete nafokovat parádní bubliny. A to je přesně to, co teďka udělám. Je nejen výborný, ale taky zábavný. Emo, tohle kolo vyhráváš ty. Jo, nesnažila jsem se zbytečně. Co budeme vařit teďka? Tentokrát chci, abyste mi udělali míchaná vajíčka. Míchaná vejce? Žádný problém. Nejprve musí odborně oddělit bílky od žloutků. To jde udělat jedním hodem a nožem. Hotovo. Šéf si myslí, že to těžký a dokáže to jenom on? Tak to teda ne. Dívejte se. Uj. Zdá se, že to opravdu těžký. Co mám dělat? To byla poslední vajíčka. Jasně, pomůže mi obyčejná injekce. S její pomocí budu sem brát zvlášť žloutek, zvlášť bílek a všem to pak rovnou dát na rozpálenou pánev. A aby moje míchaná vajíčka byla originální, neudělám jenom jedno, ale mnoho malých. Jako míchaná vajíčka pro panenky. Mě čeká těžká práce. Bílek budu muset trochu obarvit, aby byl jasnější. Hotovo. Teď můžu s pomocí injekce udělat míchaná vajíčka ve tvaru duhy. A žloutek poslouží jako sluníčko. Proč si s tím dělat takové potíže? Můžete prostě dělat nejrozumnější míchaná vajíčka ve tvaru kočičího obličejíčku. Žloutky zrovna vypadají úplně jako velké oči. Jen si podívejte, jak skvěle to dopadlo. Oj. Oj, babičko. Kvůli tobě se mi roztekl sluníčko.
To bylo náhodou. Za to mě se povedla roztomilá kočička. Tak to nemůžete, to není fér. Takže já se začnu malými vajíčky od Emmy. Moc dobrý. Jak, to už došly? Toho bylo moc málo. Ježiš, že to mám další. Co je to za hnus? Takový rozteklý žloutek ochutnat nebudu. Je to odporný. O, to je roztomilé koťátko. Vypadá tak originálně. Ochutnám. Jo, to je tak lahodný. Babičko, gratuluju ti k vítězství. Oj, mnočko, děkuji, jsem tak ráda. Tak, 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 velmi zajímavé. Jsi čuros. Víte, co to je? Ty mě urážíš, jasně, že to vím. Začátek je jednoduchý. Musíme smíchat mouku, cukr a vodu. Aby bylo těsto bez rudek, promíchám ho tímhle profesionálním mixérem. No, a protože dneska všechno dělám z barvivy, neporuším tradice ani tentokrát. Růžové a modré těsto je hotové. A teďka s pomocí sáčku vymáčknu čůro srovnou do rozpáleného oleje. Tak, dobrá. Musím prostě opakovat po profesionálovi. Teďka těsto vymáčknu. No, pojďme na to. Ale ne, něco se pokazilo. To je nechutný. Musím něco vymyslet. A mám nápad. Čůro se taky dají vyrobit s maršmou sepánku. Oni už teďka jsou výborné, ale po oleji budou ještě chutnější. Já nevím, co to jsou čůros, ale učím se rychle. Těsto na ně zamíchám v lahvičce. To bude mnohem pohodlnější. Mám tam všechny ingredience, teď s tou lahvičkou musím pořádně zahrkat. Aby byla směs bez rudek. Uj, to jsem přehnala. Babičko, uklidni se, klídek. Uj, jsem v pořádku. Děkuji vám za pomoc. No, je na čas vymáčknout tohle dokonalé. Jakže se jmenují? Aha, jo, čůros. Jistě, že je upeču v troubě. Trochu zmrzliny by neuškodilo. Sní cokoliv chutná líp. Poslední úprava. Barevný posyp. S ním to bude nejchutnější, ale i krásnější. Babičko, co to je? What? Jak jako co? Čůro samozřejmě. Zbývají polít medem a může se podávat. Vždyť to jsou obyčejné sušenky. No dobrá. Zajímalo by mě, jak budou chutnat mé čůro s marshmallows. Jo, na pohled nepadají nic moc. A doufáme, že to keď bude chutnat. To je hrůza. Vy vůbec nechápete, co to jsou opravdový čůros. Dobrá, Kate, dobrou chuť. O, nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Všechno kromě tohodle. Nebudu to riskovat. Zuby se mi budu ještě hodit. Ochutnám jídlo od babičky. To jsou tak výborné jemné sušenky. Mňam. Wow. A šéf Zak se opravdu snažil. Navenek jeho jídlo nejvíce podobné čůros. A jak krásně voní. Úžasný, to je výborný. Šéfe, gratuluji k vítězství. Jo, vyhrál jsem. Oh, tady je toho tolik. Tak, já chci popcorn. Oh, chápu. Dobrá, zlato, to je snadné. Já teďka uvařím kukuřici a bude z ní skvělý popcorn. Co? Proč ji vůbec vařit, když máme zrna? Stačí nasypat na talíř a zahřát třeba fénem. No, tak to bude rychlejší. Koukejte. Oj, měj větší strach o babičku. Našel jsi s čím hrát. Mám si mi rozbil brýle. Dej mi to. Myslím, že mi něco uvízlo v uších. Aha, promiň, babičko. Co mám teda vymyslet? Jasně. Udělám bafly z popcornu. Takhle to nasypu zrníčka
A přidám tam taky nutelku. Malička se bude mít radost. Tyhle zrna jsem sbírala já osobně, což znamená, že se dají použít. Šéfky Popcorn přečí všechno očekávání. Teď bude chutnat jako skytlesky. Popcorn udělají kyselý a marshmallow ho udělá sladkým. Dokonalá kombinace chutí. Zbývá to jen zabalit do obalu a upéct pomocí hořáku. Dívejte se, učte se, amatéři. Báječné, můžeme to otevřít a obdivovat naše mistrovské dílo. Wow, to je nádhera. Už mi tečou sliny. A ta vůně, to je to pravé. Naplním balí popcornem a dám to maličké. La la la. O, kukuřice jsou hotové. Teď je vytáhnu. Báječný. Dám je na talíř. A dám na ně trochu máslíčka. Tak, to vypadá tak lahodně. Sama bych sídala. A čím to tady tak smrdí? Nechápu. Ale ne, katastrofa. Vnuku, vnuku. Odlep se od toho telefonu, hned. Co je? A? Ježiši, to ne, moje vafle. Opravdu to smrzelo. Jo, opravdu. To je smrad. O, no a je to. Dobrou chuť, malička. Jo, dobrou. Hustý? Co je to za uhlí? Je to vůbec k jídlu? Hrůza, to nechci. Tak. A tuhle kukuřice? A kde je popcorn? Dobrá, zkusím to. Fuj, tohle vůbec není to, co jsem chtěla. A tenhle kýbl vypadá skvěle. Dokonce tady mám kleště, aby se to dalo pohodlně jíst. Co to je marshmallow? Wow, super! Páni, to je dobrota! Děkuji, šéfko, vyhrála jsi! Moc mi chutná tvůj popcorn. Oh, to je milé, děkuji. Nešahej na to, to je pro malou. Teď mi udělejte cake popsy. Co? Zkusím to. Oj. Ha, to je lehký. Banzaj! Tomáš! Oj. To by asi stačilo. Oreo sušenky jsem rozdrobil. Tak jim přidám s oblíbenou nutelku. A ještě víc. Tak a smíchám to. Mám z toho úžasné koule. Jo, jsem dobrý. Wolverine je v akci, pozor! Zdá se, že je vše hotové. Voní to úžasně. Kuličky stačí polít jahodovým sirupem. Tak moje cake popsy budou ještě sladší. A může taky ozdobit barevným posypem. O, to je trochu mimo. No to je jedno, tak je to rychlejší. Tadam! O, ty jsi šikulka. Taky se na to vrhnu. Nasypu si do mísy mouku, zaliju čerstvým mlékem a rozbiju dvě vajíčka. Teď to vyšlehám metličkou a bude z toho těstíčko. Kontroluju to. Jo, to si babičce povedlo. Těsto můžu dát do formiček a zapéct v troubě. Tak, no já půjdu. Na takové příležitosti máš vždycky nachystaný čokoládový korpus. Zbývá ho natrhat na kousky a rozmixovat ho v mixéru. Paráda, můžu to rovnou zapnout na maximální výkon. Perfektní. Teď to nasypu do mísy. A přidám tam kondenzované mléko. A teďka rukama z těsta vyválím kuličky. Nemůžu tím pověřit nikoho jiného než sebe. Chci mít dokonale kulatý tvar. Dám se na prkínko. Rukavice už si můžu sundat. A je na čase začít dobit. To je tak zrušující. Jakou čokoládku si vybrat? Vezmu si žlutou.
Teď ji rozpustím horké vodě. Jo, konzistence je ta správná. A teď v čokoládě obalím Cake Pops. Báječný, čokoláda sedí tak akorát. Teď tam zapíchnu ouška a nakreslím Pikachu. Voila! Moje kouličky už jsou taky hotové. To je sladká vůně čerstvého těstíčka. Teď je ozdobím šlehačkou. A dám k ním marshmallows. Nejprve ale nakrájím, abych mohla pro květinku udělat okvětní lístky. Tak, koukejte. A doprostřed dám skytlusku. To je krása. Skvělý květináček. Rovnočku mi není nic líto. Hej, vypadni z mé hlavy, babi. Zelená špejle postačí. Oj, ty teda vypadáš. Dobrá, hlavní je, že květinka je hotová. Zbývá jen zasadit a dát vnučce. Taky udělám originální prezentaci, které maličké udělá radost. Jak se vám to líbí? Ty jo. Máme hotovo za to. Zajímavé, čím začít? Tohle se nejvíce podobá Cake Pops. Všechno je takové, jak jsem to nakreslila. Ochutnám. To mi chutná. Díky, bráško. To jsou roztomilé květinky. Babička se opravdu snažila. Voní tak sladce. A jak to chutná? Skvělý, moc dobrý. Děkuju. A květní lísky jsou úžasné. Paráda. A kde je Cake Pops? Zvláštní. O, moji oblíbenci. Pěkný. Pane bože, to je Pikachu. Miluju ho. Bravo, šéfko. Pojď ke mně. Nechutná to špatně. No, tak koho se vybrat? Babičku nebo šéfku? Co myslíte? Ona se ještě ptá? Jasně, že Pikachu. Mačo květinky, drahá vnučko. Máš pravdu, babička vyhrává. O, děkuji, zlato. A co budeme asi dělat tentokrát? Teďka chci tortilu. O, nic nevidím. Ach, jasně. Udělám si těsto. Hej, kde je mouka? Oj. To jsem nečekala. Nic nevidím. Hep, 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 hepší. No teda. No dobrá. Mouku tam mám, teď tam naliju mlíčko. Přidám vejce. A metlička mi vždycky pomáhá. Skvělý. Naliju to do pánve. A osmažím. Jen to musím včas obrátit. Tak a mám laváš na tortilu. To je vůně. Teď tam položím salátek, rajčátka, nakrájím okurku a přidám brokolici. Teď to zabalím. Hej, co se děje? Poslouchej, babičku. No co je to sakra? Mám to. Mám tu papriku. Nakrájím ji na kolečka a tortilu s ní zajistím s obou stran. Výborně, babičko. Fuj, to je maso. Fuj, hnus. Zeleniny se ani nedotknu. Z čeho budeme tu tortilu? A já vím. V kapsám hubabubu. Vyválím ji místo těsta. No, do toho. To bude lavášek. No, to už je lepší. Váleček už nepotřebuju, ale fixky a marshmallows budou perfektní. Posypuji bombony a dopadne to úžasně. Zabalím to. Wow. A ještě na to dám šlehačku. Na to se nesmí zapomínat. Čím víc, tím líp. Tak kusecí prsa nakrájené na malé kousíčky a můžu je osmažit na pánvi. Vy si asi myslíte, že to prostě budu normálně smažit na pánvi.
Ale tak to teda není. Bude to rychlejší, když to prostě zapálím. Wow, koukněte se na to. To je co? Uah, to je hrůza. Oheň, hoříme. Neboj se, babičko. Všechno máš pod kontrolou. No, maso je skoro hotové. Je na čase ho vyndat. Všechny ingredience jsou na laváši. Může je polít kečupem a podávat. Perfekto. Ani tak rychle. Malička, dobrou chuť. Tak, rozpočítání pomůže se rozhodnout, čím začnu. Tím od babičky. Pěkná tortila, krásný voní. O, fuj, nemám ráda zeleninu. Nechci to jíst. Šéfky tortila voní líp. Teď ji ochutnám. To už je lepší, ale je tu zase moc zeleniny. Jej, to je hrůza. Všechno se mi rozsypalo. No dobrá. Tyjo, jak jsem si tohodle mohla hnedka nevšimnout? Já se zblázním, to je teda tortila. Díky, brácho, ty ses teda snažil. To je výborný. Jo, znám vítěze. Je to brácha. Mňam. Co? Já? Hurá, vyhrál jsem.